Ahoj, moje jméno je Tomáš Fejfar, jsem freelance PHP vývojář a lektor. A dneska se vám pokusím předat nějaké informace o tom, jak můžete zkusit pracovat s PHP Stormem ještě o něco efektivněji, než pracujete dosud. Všechno už jste určitě slyšeli od Honzy Tvrdíka. Je to tak, nebo ne? Já si myslím, že ne všichni jste všechno slyšeli, takže bych si to rád jako tak trošku ověřil. Kdo z vás ví, co je Search Everywhere? Ruce nahoru. No, to je docela dobrý. Kdo ho používá? Všichni, co mají ruce nahoře? Dobře, jedeme dál. Kdo umí dělat refactoring a generovat si metody, generovat kód? To je docela dobrý. Tak možná jako tam je nelhali. Kdo z vás používá anotace jako annotations v sidebaru? To je docela málo, to si myslím, že bych mohl ukázat. To bude na chviličku. Motivací pro používání anotací je, že často chcete zjistit, jak se nějaký kus kódu dostal do toho souboru. Jo, prostě tady je nějaký jako, to je assert instance of a já vlastně jako nevím, proč by tam měl být. Takže chci zjistit, s jakým commitem nebo v součástí jaký feature se objevil. Takže když si tady kliknu na sidebar a dám si annotate, tak pokud ten projekt je součástí gitového repozitáře, tak mi tady PHP Storm vlastně udělá git blame. Jestli, kdo zná git blame? Ruku nahoru. Jo. No, to je lepší. Git blame, kde já se můžu hnedka podívat, že tadyhle ten řádek jsem si tady přidal v rámci commitu, který se jmenuje implementation. Skvěle pojmenovaný commit. Ne, tak samozřejmě, pokud používáte nějaký issue tracker nebo tak něco, tak tam budete u toho mít číslo toho issue a snadno to najdete. Ne jako já, že? Tak. A to jsme projeli trošku rychleji, než jsem čekal, ale to vůbec nevadí. Hlavní náplní toho dnešního povídání by měly být live templates a jejich použití v PHP Stormu. Což vám může celkem zásadně ušetřit psaní, speciálně pokud máte nějaký zažitý interní standardy u vás ve firmě. Jako, žádný webový projekt nevzniká úplně ve vaku a ne všude jsou prostě entity čistý objekty a prostě kolikrát je nějaký legacy kód, který vyžaduje nějaký konkrétní formát věcí, že se to musí prostě nějak psát. A často je to spousta psaní a s tím vám právě live templates můžou pomoct. Můžete začít i pokud žádný takový standardy nemáte a začít používat ty vestavený. Kdo používá vestavený? Pupf a... Málo, to je škoda. Tak, ukážeme si, jak to funguje. Já si tady zavřu ty anotace. Ty základní vestavěný fungují tak, že napíšete tu nějakou konkrétní zkratku, která je tam přiřazená. Třeba tady mám pupf. Zmáčknu tabulátor. Jo, je to vidět tadyhle? Jo, je to vidět, super. A ono mi to předpřipravilo. Je to vidět? Co? No. Jo. Lepší? To je moc. Tohle se nedá zmáčknout, dobře. Jo, je to OK? Jo. Tak. Teď já si tady napíšu název té funkce, takže testovací funkce. Zmáčknu Enter, přeskočím je to na parametry, napíšu param 1, param 2 a můžu si rovnou napsat tělo té funkce. Není to žádný zázrak, ale neuvěřitelně to zrychlí to psaní. Jo, než prostě muset jako odevírací závorka, zavírací závorka, složený závorky, blbě se to všechno píše. Krom ty všechny integrovaný najdete, když si vlezete, jdu moc rychle, když si vlezete do settings, tak a dáte si tady live templates,
tak tady máte všechny zařazený do jednotlivých skupin. Já jsem si tady třeba stáhnul nějaký proneté ukázkový a jsou tady i nějaký uživatelský, který si tam právě můžete sami vkládat. A to je další věc, kterou bych chtěl ukázat. Jak si udělat vlastní ten live template. Já si tady do té skupiny přidám nový live template a já třeba hrozně rád píšu sprintf. Prostě nějaká trošku iracionální věc, ale prostě se mi to blbě píše. Nějaká kombinace těch písmenek. Takže tadyhle jsem si vyplnil abbreviation, to jsou právě ty písmena, které napíšete a který vám to rozšíří. A ten template text je potom ten text, na který se má ta zkratka rozšířit. A v rámci toho textu můžete používat proměny, které jsou ohraničené dolarama. Takže třeba, když si nám tady takhle dolar, text, dolar. A tady si dám var, dolar. A ještě každý ten template má v sobě zabudovaný dvě předpřipravené proměny, a to je end. To je místo, kde skončí ten kurzor po tom, co jakoby vyplníte všechny ty věci, který po vás ten template chtěl, a selection. A selection je, pokud máte vybraný text a použijete ten live template, tak se vám ten text, který byl vybraný předtím, přenese do té proměnné selection. Já to teďka ukazovat nebudu. A ano. Jo, dobře. Jo. Tak dobře, tak já ji použiju tady. Selection. Doufám, že je to selection, že jsem se nesplet. Tak. A ještě jedna věc, která je potřeba nadefinovat, je tady define a kontext, v jakým se ten live template má používat. Vy si můžete, abyste neměli ho jako vysypaný všude, že jo, třeba sprint má smysl jenom v PHP kontextu a ještě možná jenom v některých. Jo, třeba ho nechcete asi v komentáři, ale já si to tady zaškrtnu všechno. Tak. OK. A třeba, kde mám nějaký hezký kus kódu? Tady. No, já si tady napíšu vlastní kus kódu. Tady si dám... Rovňu. Jo, všimli jste si, že jsem použil live template? Jo. Takhle třeba. A tohle je typické místo, kde byste chtěli v té message mít i tu jako zajímavou hodnotu, že jo? Prostě jako který datum je, jako date is invalid, jako někde to vypadlo v logu a není k tomu žádný kontext, jo? Takže já si takhle vyberu a jo, vybral jsem to, dávám zkratku CTRL-J. Tady se zobrazují ty defaultní, takže kdyby se, já používám přemapovaný rozhraní, takže kdyby náhodou jsme se nescházeli, tak platí to, co se zobrazuje tam pro vás. A pojmenoval jsem to SPF. Ha, tak jsem si to rozbil někde. No, poučen pro příště, budu na tebe myslet a... jo, budu na tebe myslet, že ti to ještě ukážu potom. Poučení pro příště, neměnit přednášku za běhu. Tak, kromě těch, který jsou tam vestavěný, tak si můžete stáhnout i nějaký hotový. Jsou tady nějaký od Filipa Procházky, Tomáš Otruba někde vzadu taky nějaký dělal, Honza Tvrdík možná taky nějaký má. Má? Má. A keyword je prakticky hledat na GitHubu live templates, nic jiného podobného tam moc. Cože? Jo, jo.
tak proto jsem je možná nenašel a nejsou se snou. A to je škoda, videa je. Tam je vlastně jenom jedno XML-ko v tom repozitáři vždycky a to si stáhnete k sobě, tady je třeba doctrine.xml a stáhnete si ho k sobě do složky s PHP Stormem. Tady systém, config a tady někde jsou templates, tady jsou templates. Takže si ho jenom sem přidáte, zavřete, odevřete PHP Storm a funguje. Až na jednu drobnou výjimku, a to pokud používáte Settings Repository. Kdo z vás ví, co je Settings Repository? Jo, tak já doufám, že se k tomu dostanu ještě na konci. A dostanu se k tomu na konci určitě. Tak. Jo. Už jsem začal s tím, jak si můžeme udělat vlastní, a to, že buď že si je upravíme tam v tom dialogu, anebo si je můžeme udělat přímo z kusu kódu. Já třeba bych si chtěl udělat tadyhle z toho kusu kódu, protože tohle píšu často assert equals něco něco, tak z toho bych si chtěl udělat ten live template. Určitě je na to zkratka, ale používám to tak málo, že si ji přece nebudu pamatovat, takže využiju search everywhere, save as live template. A teď se mi rovnou předvyplnil ten template text, takže já tomu budu říkat asr třeba, nebo asrt. Tady si upravím tohle na proměnou. A uložím, co mi to tam nevejde. Tak. Takže teď, když dám asrt, tak mám rovnou z toho ten live template. Tohle funguje skvěle, pokud máte nějaký větší kusy kódu, nebo pokud si rychle vytváříte ty live templatey přímo už z nějakého hotového kódu, který třeba často používáte. Je to jasný tohle? Ano? Skvěle, že se ptáš. Co když je to složitější? Ano. Teď asi nechápu, na co se ptáš, ale možná, že ti odpovím. Jo? Když tak ještě chviličku a zeptej se, když tak ještě jednou třeba. Jo? Tady na ukázku mám, nebo na ilustraci toho, jak se dají používat funkce a proměnný. Mám generování testové metody. Tady item test strict, jo, to jsem vlastně už tady. Mám zkrátku NTM, new test method. Tak, já si to tady odskrolu, aby to bylo vidět. Tak. A teď já tady budu psát this tests if class fails with invalid date. Tady si dám nějaký parametr, tak. Jo, a čekat, já jsem dopsal nějak špatně, ne? Ještě jednou, pardon. Tak. Class fails with invalid date. Tak. Jo. Nevím, asi jsem to myšlenkově psal v camel casech, ale já jsem vlastně psal tadyhle ten string, který je psaný s mezerama, s malýma písmenama, a tady se mi rovnou vyplňoval název té metody z camel case a s prvním velkým. Se teďka podíváme na to, jak to funguje. V new test method tady jsou dvě proměnné, description a method name. Tadyhle je jaký malý tlačítko na straně Edit Variables. A už to je maličkatý. Jsem to naposled dělal na Full HD monitoru, tak tady trošku to trpí. Tak, tady vidíte, že ta description, ta má nějakou default value description, a jinak je to úplně normální, ale ta method name má tady expression capitalize,
camel case description. Takže ono to bere hodnotu té proměnné description, kterou v tu chvíli vyplňujete, a automaticky to na ní volá nejdřív camel case, to znamená první malý a všechny ostatní velký, a ještě capitalize, aby i to první písmeno bylo velký. Těch možností, jaký funkce se nám dají použít, je spousta. Je tam, dá se tam vkládat datum, nebo třeba několik možných hodnot, nějaké enum vybírací políčko. To konkrétně třeba unete formu, je od Filipa Procházky hotovej, kde se vybírá, jestli se použije form, UI form a ještě něco. Já neumím v nete, takže vlastně nevím, k čemu je to dobrý, ale... ale je tam možností spousta. Line number, first word, tak. Takže odpověděl jsem na to, jaký se dají používat ty funkce, nebo ne? Ne. Jako myslím, nebo myslím si, že ne. No. Párkrát už se mi stalo, že jsem si myslel, že ne, a ono to pak šlo, ale tohle si fakt myslím, že nepůjde, no. Bohužel. Ale druhá věc, která tam je, jsou file templates. Ty fungují pro nový soubory. Nefungují jako live template, že si je můžete už v existujícím souboru používat, ale v nich funguje templateovací jazyk Velocity, který umožňuje přesně takový to, že si někde předdefinuju nějaký makro, něco s ním udělám, includnu si tam jiný hotový kus kódu. A já vám ukážu nejdřív, jak to funguje. A potom se pokusím popsat, jak si to udělat, nebo jak je to udělaný vevnitř. Já jsem si tady udělal database table model, což je nějaký urychlovátko na vytváření modelu databázové tabulky. Tak, dejme tomu, že jsme se ve firmě dohodli, že prostě všechny databázové modely databázových tabulek jsou user table, nebo jsou v souboru user table, a v namespaceu podle toho, jestli jsou ve frontendu nebo v adminu, tak tato bude v adminu. Dám si OK. A teď, když se podíváte, tak ten soubor jsem si pojmenoval user table, ovšem ta klása se jmenuje user. To je, může být nějaký takovýhle náš vnitřní ve firmě, prostě dáváme to do souboru user table a přitom ta klása se jmenuje user. Krom toho je to v namespaceu admin, a tady je automaticky vygenerovaný název tabulky, který je admin jako ten namespace, podtržítko user jako ta class name. Jo, takže tam jdou jakoby dělat mnohem složitější věci při manipulaci s těma proměnejma. Já když to tady otevřu, file encode templates, tady normálně jsem si ho přidal přes to plusko a on se mi tady objevil. A no, to si asi dám do nějakého scratch filu. Tu. New scratch file. A jedno. Tak. Tohle je vlastně, jak vypadá ten template. Já si tady na začátku, zase je tam několik předdefinovaných proměnných. Ty proměnné najdete v dokumentaci všechny. Je tam username, datum, název souboru a další. Je vidět, že tady si na to můžu volat jakýkoliv základní javový metody. Takže substring, dílka stringu, nějaký počítání. Předpřipravím si tady ty proměnný a potom už si to tady jenom vypíšu do toho připraveného templateu. Takže tady mám class name, ten si vypíšu sem a tak dále. Co je tady zajímavý, je, že tady je třeba par... Jo, je to hůř vidět takhle, tak. Jo. Tady ten parse, ten vkládá PHP class doc comment. To je
tady. To je normální, defaultní, máte ho všichni v PHP Stormu takhle nastavený. A případně, si ho, teda případně ho máte upravený, pokud ve firmě nebo na projektu nějak speciálně přistupujete k tomu, jak si ty věci formátujete. A jak je vidět, tak právě se to dá i takhle reusnout. Takže když si uděláte na namespace to samý, tak to můžete reusnout. Stačí nadefinovat ty proměnný tady, který používá ten template. A ono se to pak vygeneruje správně celé. Ano. Mhm. Jo. Dobrá poznámka, díky. Ne, tady. Tady. Ptá se to jenom na proměnný, které jsou nedefinované. Ve výchozím stavu ten new file se zeptá jenom na file name. To je ta proměnná velký name, tahlensta. Jo, tahlensta. A pokud použiju jakoukoliv jinou proměnou tady v tom výpisu, která není definovaná už předem. Takže já když si tady dám proměnou Karel, tak si to uložím, OK. A teď si tady teda vytvořím tak tam ta proměna přibyde. Takže by mělo stačit napsat, jako přidat tam novou proměnu, která se bude jmenovat, jako jestli ti nefunguje namespace, tak namespace pod tržítkem, nebo namespace 2, nebo něco, a on už se to na ní tady zeptá. Odpověděl jsem ti na to, co jsi chtěl? No. Ano. Nevím o tom, že by to šlo. Jako ta templatea... Jo, jo. Nevím o tom, že by to šlo. Nejspíš to tím pádem nejde asi teda. Tak. A druhá část, kterou jsem si připravil, je debugger. Kdo z vás debuguje debuggerem? To je víc, než jsem čekal, ale pořád ne dost. Tak tohle, slajdy budou někde k dispozici, že jo? Tohle je ultimátní návod, jak rozjet Xdebug, pokud vám nefunguje. Prostě dělal jsem to už u několika lidí, několikrát a funguje to naprosto spolehlivě. Jenom ve zkratce, jak jsme na tom s časem, Honzo? Nebo ne? Super. Tak první věc. Jaký mám stáhnout Xdebug? Nikdy netuším, jestli nějaký ten XN něco, je to složitý prostě. Od poměrně nedávné doby, tak před rokem, je na xdebug.org wizard, kde uděláte si, jo, je to maličkatý, co? Tak, lepší. PHP. Jo. Vypíšu si PHP info, skopíruju si ho do schránky, tady si ho takhle vložím a dám analyze my PHP info output. Tady to, ono si to rozparsuje všechny ty data, které jsou v tom, a tady dole jsou prostě instrukce, jak pro debila, klikni na tenhle odkaz, stáhni to, nakopíruj to přesně, vy to tady píše tu moji složku, kterou já tam speciálně mám. A kam to mám dát, co tam mám napsat. Jo? Krok číslo 2 je nastavit PHPčko v PHP ini tak, aby to fungovalo, nebo to je způsob, jak to nastavuju já. Nastavte si to, jak chcete, ale já ručím za tohle, za to, že to bude fungovat. Což je především Xdebug Remote Auto Start na 0. To je hrozně moc důležitá věc, protože bez ní, když ten debugger neposlouchá, nebo tam vůbec není, tak ten Xdebug se pokouší k němu připojit a čeká na timeout.
což prakticky znamená, že jakákoliv stránka, kterou otevřete na lokalhostu, bude trvat 30 sekund. Plus to, co trvá ta stránka. Takže jednak je to v té prezentaci a jednak to najdete na mém GitHubu snad nějak. Tak, a teď jak probíhá to samotné debugování, doporučuji stáhnout si bookmarklety od JetBrains. Já už je mám stažený tady někde do složky. Xdebug. Si to přesunu. Pardon. Tady mám, dobře, tak. Start debugger, stop debugger, to jsou vlastně jediný, který jsou potřeba. Když dám start debugger, tak se mi tady přidá cookie, Xdebug session, PHP storm, a to je vlastně jediný, co je potřeba řešit na straně toho webu. A tady v PHP stormu si dám tools, start listen for debugger connections, buď to takhle přes search everywhere, anebo je to tady v tools, no. A to tam nevidím, jo, je to v run, jo, jasně, tak. Jo, je to tady. Stop listening, já už jsem dal mezi tím start. Tak já tady mám jednoduchý projekt. Mám tady tu cookinu. Mám refreshnu. A už jsem zastavený tady v PHP Stormu v debugru. A teď rád bych ještě zmínil, jak přímo ten debugger funguje, protože občas je takový zmatečný a nejasný. Možnosti jsou tam step into, step over a step out. Rozdíl mezi nimi je následující. Když používám step over, tak prostě skáču na další řádek v tom souboru. Takže když se nám step over, tady se mi inkluduje nějaký jakože vůčko, tady nějaký echo, step over, a přeskákal jsem po těchto čtyřech řádcích, a tady mám výstup. Tak ještě jednou. Step over, ale teďka, kdybych se chtěl podívat dovnitř do toho výučka, tak musím dát step into. Tadyhle, já nevím, který z těch tlačítek to je. Používejte klávesové zkratky, jsou to tři F-ka vedle sebe. F5, F7, 8, 9 nebo někde tam. Takže já si dám step into. A tím jsem skočil dovnitř do volání té metody. Takhle, kdybych měl složitější ty volání, tak můžu skákat furt step into, kamkoliv až dovnitř budu potřebovat. A zase tam step over a jsem na konci. Tak, a teď poslední možnost, která ještě se dá dělat, je, že když už si dám step into, tak jsem tady někde vevnitř a tady se chci podívat na debugger, je to celý nějaký moc? Já to možná zmenším. Proč je to tak divně? Ještě to pustím jednou. Tak. Protože je to hrozně maličkatý, jak jsem měl ten presentation mod. Tak. Takže jsem si vlez tady dovnitř. Tady jsem si zkontroloval v sekci debugger, že title je fakt Hello Tom, což jo, to je vlastně správně, takže tam žádný bug není. A teď už nechci dál krokovat F6-kou, F8-čkou ten kód a chci už vyskočit ven. Takže si dám tady step out a tím vyskočím zase o úroveň zpátky. Chemixi, je to takhle jasný? No záleží, jestli... No. Jo, víc debuguj. Jo, to říkají všichni.
Tak. Tohle jsme vyzkoušeli. A druhá věc, která se ale debuguje hrozně blbě, jsou command lineový skripty. Nebo kdo z vás debuguje command lineový skripty? Ještě o něco méně, než normálně debugujou. No něco, co... Ne, když prostě něco pouštíš z command liney a chceš to debugovat. Tak jinak. Pro mě to byl vždycky problém. A kreativně jsem jako vývojář k problému přistoupil, takže jsem si na to udělal nějaký jako workaround. A to je ten, že jsem připravil wrappery na Xdebug. Tady v tom repu, který bude pak na slidech, si ho proklikněte, nebo je to xdebug.wrappers, možná už ho GitHub má i zaindexovaný. Ten si potom dáte do cesty a pak napíšete jenom xdebug. A to stačí. A ono to debuguje. Stačí, když ten PHP Storm poslouchá na ty debugger connections a už vám to tady proběhne a normálně to debuguje jako jakýkoliv jiný, jako stejně jako tu stránku předtím. A normálně to vždycky pro mě teda aspoň byl problém. Tak pokud je to i pro vás problém, doporučuji vyzkoušet ty. Úplně jednoduše to funguje. Prakticky to... Já vemu ten Windowsový, protože ten jako vím, že funguje, ten Unixový, čekám, že mi někdo pošle nějaký issuečko, ale prakticky nastavím si tady nějaký jakoby proměný a potom udělám si environment variable na ten xdebug config, to jakoby zapíná to že ten debugger jakoby se snaží debugovat a tadyhle si ručně zaregistruji k tomu tu Xdebug extensionu, která je normálně vypnutá. Jo, to je důležitá věc, když jsem mluvil o debugru, že ve chvíli, kdy si ho nainstalujete a zprovozníte, tak vás začnou otravovat všechny command lineové nástroje, který doufám používáte, PHP Unit a Composer. PHP Unit i Composer si začnou stěžovat, že pouštíte command lineu se zapnutým Xdebugem a má to jako performance, degradation a prostě, že to bude pomalý. Takže ideální je, to vám ještě ukážu, udělat si druhý iník, jo, tady je PHP ini, a když si uděláte PHP pomlčka CLI, tak magicky se bude ten pomlčka CLI načítat jenom v command line. Takže tam třeba můžete mít nekonečný memory limit nebo nějaké takové věci, mimo jiný. A jednou z těch věcí, kterou tam můžete udělat, je vypnout si tam Xdebug. A potom se zapíná právě v tom wrapperu, tadyhle s tím pomlčka dsend extension, něco. Tak. Dotaz? Jo, přibližně, jo. Ale... Jo, funguje to taky takhle, jo. No cokoliv. Jo, takhle, jo, jasně, jo. Jo, to určitě. Jo. No, napsal jsem to včera večer, funguje to na tohle jednoduchý, doufám, že to bude fungovat i na Symfony Command, že tam nebude nějaký zádrhel, jo, ale když tak mi pošle issuečko na to. Jo. Přemýšlím, na čem bych to ukázal.
Asi nejjednodušejíc. Tak. A tady dáme var rovná se... Jo, pardon, já trošku jsem tady se nechal unést. Tadyhle s kliknutím do toho gutteru, jak se tomu říká česky? Já tomu říkám gutter. Si tam přidáváte breakpoint, což je označení v tom kódu, kam vlastně vám doběhne ten debugger a pak se zastaví. A pokud na ten breakpoint kliknu pravým tlačítkem, tak mám možnost tady dát přidat condition. To znamená, že když proměna var je 1, tak něco. Tak. Takže já to tady zkusím. Já si to pustím. Tak, a zastavilo se mi to tady. Jo, byl jsem zabreaknutý. Já mám zapnutý zastavování na prvním řádku těch skriptů. Je to v nastavení, když by vám to nevyhovovalo, tak si to můžete vypnout, ale mě to docela vyhovuje. A... Co? Okay. Jo, takže protože teďka ta proměna byla 1, tak se to zastavilo. A když to zkusím s jinou proměnou 2, tak doufám, že mi to projede. Jo, projelo to. Takže tím, když máte dlouhou smyčku, přesně jak říkal Petr, tak nemusíte se prohopsávat prostě 200 000krát F6 jako přes ty jednotlivý cykly, ale můžete si tam dát ten breakpoint až v tu chvíli, kdy je to ta hodnota, která je pro vás podezřela. Což to je typická věc, která se hrozně blbě debuguje vardumpem, protože to 200krát vypíše vardump, který vás nezajímá, a po 201 někde na konci možná jako teda bude konečně ta... Nebo si to tam musíte obalit do ifu nebo něco takového. Jo, super. Přesně tak, jo. Občas to... Přesně tak. Tady v té pravé části do těch watches se dá přidat libovolná expression, třeba $get pro začátek. A ona se vykoná v kontextu toho současného kódu. Asi tam přidám třeba ještě var. Jo, a protože teďka jsem na prvním řádku, tak jako get je definovaný, to je v pohodě, a ta var, ta ještě definovaná není, protože ta se zadefinuje až tady někde dál. Takže já si to odkrokuju. Tak, ještě furt není. Teď jsem jakoby na začátku toho řádku a teď při dalším přeskoku se provede. A teď jsem si to někde pustil omylem. Ještě jednou. Tak. Jo, a když jsem tady na tom řádku, tak teď už mám var definovanou a můžu si tam dělat i libovolný nějaký mezi výpočty, když jsem uprostřed někde cyklu, tak si tam prostě narychlo napíšu něco a ono to na tom provede. Je to trošku problém, pokud měníte globální stav, jakoby tím tou věcí, kterou tam voláte, takže to je lepší nedělat. Taková černá magie, já vlastně jako nevím, kdy to vadí, kdy to nevadí, ale občas to vadí. No, je to takový jako podivně nedefinovaný stav, no. Tak, a tím je moje povídání vlastně vyčerpaný, kromě poslední části, a to jsou takový malý mikrotypy. A to například, že v každém dialogu se dá vyhledávat psaním. Třeba, když bych chtěl tady si... Vyvolám si refactor this, to jste říkali, že používáte, takže případně pokud nepoužíváte, jmenuje se to refactor this a můžete to vyvolat buď takhle, namapovat si na to něco, anebo je to search everywhere, anebo to najdete někde v menu. Takže když si pustím refactor this, tak tady můžu vyhledávat úplně stejně
copy, move, a pak to jenom odentruju. To je taková jedna drobnost. Druhá drobnost, kterou já občas používám, je Power Save mod, který vypne vlastně všechno, co žere procík. Což je skvělý, pokud jdete třeba do Ostravy, máte baterku tak akorát na tu cestu, tak zrovna nepotřebujete, aby to někde něco začalo přeindexovávat, aby se třeba zrovna invalidovali cache, tak když si to zapnete, tak to žádný indexování dělat nebude a můžete psát celou cestu. Třetí drobnost je presentation mod, ten jste viděli teď. Prostě zvětší písmo, schová panely. Je potřeba trošku umět jako s klávesovými zkratkami, jinak se to blbě ovládá. Ale není to dobrý jenom na prezentace. Skvěle to funguje, pokud máte remotního kolegu. Já jsem si teď volal s Martinem do Španělska a chtěl jsem mu něco ukázat a po Skypeu je ten obraz rozpadnutý. Takže jako full HDčko jako na tom fakt není vidět, ale ten presentation mod je vidět superové, protože to má velký písmena a nerozhasíte si tím žádný jako nastavení fontů a tak. Předposlední věc, kterou jsem vám ještě chtěl ukázat, je Settings Repository. Nevím, komu z vás se to stalo, ale když vám odejde disk, tak samozřejmě máte zazálohovaný takový ty jako věci, jako fotky, hudbu, možná nějaký dokumenty. Ale ne vždycky si vzpomenete na to, že by bylo taky dobrý zálohovat takový ty soubory v tom homediru, takže přijdete o celou konfiguraci. Tohle právě Settings Repository řeší, předhodíte tomu gitový repo a při každý změně konfigurace PHP Storm do toho commitne tu změnu. Já to mám tady někde na Bitbucketu. Kdeže to je? PHP Storm. Tak a když se tady podívám na jednotlivý komity, tak tady je vždycky před 52 minutama jsem někde něco upravil, před 17 hodinama včera, když jsem se připravoval, tak... No ty změny se synchronizují při zavření projektu nebo PHP Stormu vždycky, aby to furt nepušovalo. Dělá to po takových větších bečích, jakoby, anebo se to dá ručně vynutit někde v menu. Je tam... Jo, funguje. Tady někde... Tady. Přidával jsem si něco... Já mám rozložení založené na Eclipse, protože mě to prostě vyhovuje. A tady jsem něco přidával, normálně se to prostě komitne, tady jsem něco odnastavil, co jsem nepoužíval, tak normálně to komituje. A jedna věc, která mě zajímá, jak děláte, pokud to používáte, jak máte nastavený Composer. Protože při výchozím nastavení, když máte vendor dir, tak ten vendor dir je jakoby součástí toho projektu, takže se do něj můžete proklikat a můžete třeba i upravovat ty soubory, které jsou v tom vendoru, že jo. Což je jakoby špatně. No. No, by default právě ne. No. Jo, já jsem... Pokud... Takhle. Jako když se podívám třeba sem, tak já si tady vlezu do deepcopy PHP a tady si takhle smažu středník a myslím, že se nic nestalo, jo? Jo, a tohle je proto, že já nemám tady enablenutý composer u toho projektu. Init composer. Což dělá celý ten, jako možná jako jestli to vždycky odklikneš nějak nebo tak, ale vyplatí se to udělat ručně u projektu, kde to není, protože když dám edit composer, tak já si tady dám no xdebug. Tohle už jsem někde teda měl nastavený, tady se mi to nějak rozsypalo, ale nevadí. Program files, kde já to mám?
Jo. No, asi to nebudu ukazovat, to by bylo zbytečný zdržování, ale co to udělá je, že to exkludne ty složky v tom vendor diru z toho projektu, takže pak se vám nestane, že když děláte třeba globální search and replace, takže by vám to replaceovalo v tom vendoru, což mi přijde jako skvělá věc oproti tomu, jak to fungovalo předtím. Přesně tak, přesně tak. Aha. Jo. Jo, jako určitě legitimní use case, určitě dává smysl. No, ode mě všechno. Jestli nemáte vy nějaký zajímavý tip? Super. To jsem vůbec neznal, že doupravovat jméno, musím přiznat. Nope. Menu and toolbars. Jo, jasně. A tadyhle se s tím dá jako hodně asi. Jo. Hustý. Superový tip. Díky. Máte ještě někdo nějakou zajímavost? Jak jsme na tom s časem? -10. No, tak. Tolik bylo zajímavostí. Tak, díky. Jestli máte nějaký dotazy, tak se ptejte. Jestli ne, tak si můžeme napsat na Twitteru nebo někde jinde. Nebo u piva. Tak jo, díky.